Vojenská policie bude základná! Tak vzhledem k tomu, že jsem ve funkci v podstatě 4 dny, považovala jsem za přínosné, abych sama na vlastní oči viděla muniční sklad a samozřejmě jsem také chtěla vidět a pochopit zabezpečení našich muničních skladů ze strany vojenské policie, což je také služka ministerstva obrany. Takže dnes jsem navštívila muniční sklad, který v podstatě je ve správě armády České republiky i s panem generálem Bečvářem a zároveň s panem generálem Křížem, šéfem vojenské policie. Já jsem se samozřejmě dotazovala na věci, které jsou zde uskladněny. Ne vše mohu sdělit mediálně, není to úplně veřejné, nicméně mohu ujistit občany České republiky, že jsem velmi spokojená veškerým zabezpečením a také fungováním spolupráce mezi vojenskou policií a armádou České republiky. Protože přeci jen máme kolem 20 000 vojáků České republiky, mnoho nemovitého i movitého majetku a to je věc, na kterou se určitě chci podívat v prvních měsících ve funkci. Momentálně se nacházíte u zásobovacího úseku Trávčice. Je to jeden z modernějších skladů munice, který má armáda České republiky na teritoriu Čech. Víceméně jsou zde skladovány veškeré druhy munice, které potřebuje nejenom armáda České republiky, ale celý rezort ministerstva obrany. Objekt patří mezi ty modernější objekty, je zde zabezpečeno skladování, tak jak odpovídá veškerým normám a stanagům v rámci Severoatlantické aliance. Česká armáda má více muničních skladů, o ty největší se stará vojenská policie, co se týče policejní ochrany. Vojenská policie odpovídá za to s využitím maximálně možných technických prostředků, že se do toho muničního skladu samozřejmě nedostanou osoby, které tam nemají co dělat. Na tu policejní ochranu muničního skladu odpovídá jednoznačně pouze vojenská policie, ale samozřejmě tak, jak to v tomto globálním světě bývá, tak určitou část té ochrany využíváme i prostředky, řekl bych, ze soukromých zdrojů.